Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší talk show Gentleman's Club. Mým dnešním hostem je fotbalový fanoušek, moderátor a komik Luděk Staněk. Dobrý den. Dobrý den. Luďku, čím vy se cítíte nejvíce? Jak jsem tady vyjmenoval to vaše portfolio, máte vlastně širokou škálu působnosti. Co je vaše taková nejvíc srdeční záležitost momentálně? No tak srdeční záležitost je samozřejmě sledování fotbalu, ale za to nikdo neplatí, že jo. Ale to bych dělal nejradši pořád v podstatě. Takže byste jenom radši... To je v podstatě, mě by vyhovovalo, kdyby se fotbal, respektive Premier League, kdyby se hrála třeba pondělí, středa, pátek, neděle. A to bych se na to jako koukal. Už bych tam jezdil, nebo bych chodil s kamarádama do hospody koukat, pak bychom to rozebírali. A to úterý, čtvrtek a sobota, to bych tak jako... To bych dělal třeba jako ty zbylý věci, co jste vyjmenoval. Pojďme k tomu, co vlastně teď možná vás asi nejvíc momentálně, řekněme prostě, nebo co mi momentálně nejvíc lidé sledují. Je to váš pořad s názvem Pořad. A říkal jste teď, že byste se nejradši díval pondělí, středa, pátek, zhruba tak nějak na tu Premier League. A vlastně každý ten pořad uvádíte, dívám se na televizi za vás, abych vám řekl, co se tam dělo. Koukám se na televizi, aby vy jste nemuseli. Aby my jsme nemuseli. Tak jak často se na tu televizi teda fakt koukáte? Nebo... To je generační věc. Já jsem z generace, která vlastně jako první generace historicky vyrůstala jenom před televizí. Pro generaci, která byla o trošku starší, byla televize luxus, tam nebyla přítomná vždycky, a generace po mně už měla počítače. Ale já jsem to okno v té historii, kdy prostě tam televize byla přítomná od malička, jako prostě už běžná součást domácnosti. V podstatě i těsně po revoluci, když jsem potom jako bydlel různě po Evropě a v Belgii, tak jsem fakt třeba trávil hodiny a hodiny, třeba v Belgii konkrétně, že jsem prostě byl před televizí, kde jsem tam našel tu kabelovku poprvé v životě, že jo, kde bylo těch 150 kanálů od prostě MTV, a já jsem vydržel, to si mám tu do dneška, já jsem prostě, když jsem nechodil někde jako venku, tak jsem prostě seděl před televizí a koukal jsem ale úplně na všechno. Aha. Já jsem koukal prostě od teleshoppingu přes prostě MTV po jako přímý přenosy šipek. A furt jsem to prostě jako jsem všechno nasával. A tím pádem jako já to vlastně tu televizi vnímám, vlastně vím o ní celou dobu a reaguju na ní podvědomně nebo prostě tak nějak jako v druhém plánu. A tak vlastně vznikl ten pořad, jo, protože ten pořad vznikl z takový ty jako jednoduchý věci, která se stává, já věřím, že nejenom mě, protože kdyby se to stávalo jenom mě, tak by to bylo trochu znepokojivý, ale z takového toho, že prostě koukáte něco v televizi a s těma lidma mluvíte, jakože prostě přijde nějaký blbec a prodává vám tam, nevím, jako v nějakým reklamním bloku třeba pojištění a dělá jako, a ty na ně koukáte a říkáte si, a ty jsi debil, ty nejseš to, za co se vydáváš, ty jsi normálně špatně zaplacený herec, a takhle si s ním jako povídáte, s tou televizí navážete nějaký kontakt. A vlastně z tohohle toho vznikla ta potřeba dělat jako ten pořad, protože jste jako fakt s těma lidma jako mluvil, vždycky si říkal, jo, koukáte, říkáte, jsi blbec. Proč jste přešel z Plytváku na stream? I když vlastně nechcete přecházet z jednoho média do druhého, tak vlastně už jenom to, že když vám tu nabídku někdo udělá, tak z toho máte vlastně hroznou jako radost a jste vlastně potěšený, že vás někdo stojí. A když vám ještě nabídne jako dvojnásobek peněz a potenciálně desetinásobnou sledovanost, tak se jenom snažíte se nepočurat štěstím, když vám to řekne. Jasně, takže jste prostě přišel na stream, protože mě dal lepší nabídku. Přesně tak. A vy jste už jako za mladá, nebyli jste velmi malý, tak když to se vrátíme zpátky, tak jsem se vás dočet, že jste třeba volal Vladimíru Menšíkovi několikrát, nebo že jste posílal různé jako dopisy různým osobnostem. S tím Menšíkem to byla taková vlastně spíš klukovina, ve smyslu toho, že my jsme fakt našli tehdy velice interní telefonní seznam filmového studia Barrandov, protože já jsem vyrůstal na Barrandově, jak jsme ho našli hozený na smetišti, no a tam prostě najdete takový ty v té době neveřejný čísla. No a my jsme tady ten interní telefonní seznam filmového studia Barrandov našli, a to je jako kdybyste našli dneska mobilní telefon, ve kterém je 150 telefonní čísel na nejrůznější celebrity. Hele, Menšík, jdeme tam zavolat, jo. Aha. No a takhle. Takže to byla spíš taková jako, jako legrace. Ale potom jako já jsem byl takovej mladý, už jsem teďko klidnější, ale mladý jsem byl takovej dost teklej, a když jsem, hrozně jsem s lidma jako debatoval o věcech a byl jsem takovej jako urputně debatovací, takže jsem jako spoustě lidí, když jsem si něco přičel v novinách, mě to vždycky jako vytočilo a napsal jsem těm lidem, že jsou úplně debilové a že to vůbec nerozumím. Šel jste vlastně přes redakce například Rolling Stones, potom Esquire, ale začal jste v roce 2014 taky dělat stand-up. Jak jste se tady k tomu dostal? Já vím, že jste byl na underground komedii na představení vlastně, a tam se vám to nezdálo takový, že to mělo prostě šťávu a že byste třeba možná mohli zkusit něco svýho. No to bylo vlastně, když mě nějakým způsobem pomalu přestala bavit hudba,
tak jsem vlastně úplnou náhodou začal sledovat jako britskou stand-up scénu. Mm-hmm. Čistě protože já jsem vždycky měl rád komedie, vlastně na komediích jsem vyrůstal, měl jsem rád jako od grotesek a to. A dodneška mě v podstatě pobaví takový ty úplně jako nejzákladnější vtipy jako ze slapstick komedie, jako že prostě frér se otočí s prknem a dá někomu jako dělo tím prknem a druhý upadne, nebo když lidi padají ze schodů, nebo takový ty věci, to mě jako dodneška dokáže super zesmát. A vlastně jsem si jako, bavilo mě prostě se smát, objevil jsem jako ten stand-up, zjistil jsem, že v Čechách vlastně žádný není, objevili jsme divadlo, relativně malý, takže jsme si byli jistý, že ho naplníme, nebo nebyli jsme si jistý a říkali jsme si, když ho nenaplníme, tak to není takové malé. Máte hodně momentálně, nebo měl jste, když se začínal, trému? Já mám k lidem dva druhy vztahů, který jako naprosto dominujou, a to, že se jich buď bojím, nebo že je nesnáším. Aha. A samozřejmě jako s touhletou výbavou to není úplně jako ideální pro jako živý vystupování. Přemýšlel jste někdy o tom, že byste se chtěli jako komik živit přímo jenom jako nějak takhle, nebo? Ta situace je vlastně, já jsem to vždycky to popisuju na případě Velké Británie, kde je ta scéna obrovská, ta země je velká a ty komedianti, nebo ty stand-up komici tam mají velkou tradici. A prostě je to velký trh. A stejně, když se podíváte, a to je zdokumentovaný, tak vlastně to vypadá tak, že ten graf vašich výdělků, co by stand-up komika, je takhle, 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 takhle a teprve vlastně, až když jste opravdu jako velký jméno, máte DVDčka a televizní show a tak, tak se to začne jako, tak se to začne zvedat. Ale do té doby v podstatě objíždíte jako, objíždíte hospody a hrajete jako za párek a pivo. Dámy a pánové, to byl Luděk Staněk. Děkuju vám za návštěvu. A vy se mějte hezky a doufám, že se společně uvidíme u dalších dílů naší talk show Gentleman's Club. Naschledanou.